Ale zase zahrnuje to v podstatě kombinovat tu jízdenku. Nahoru samozřejmě autobus úplně nemůže, že jenom tak přijedeme pod ty skály na dolů. Ten sled, jak to probíhá, to znamená, my tam dole koupíme stupenku, nám trošku dají, já to povzbírám, protože uvidíme, kolik stává, je to tak kolem 16 euro, počítejte s tím. Zároveň je to ten mikrobus nahoru, výtah dolů a mikrobus dolů, to je taková kombinovaná stupenka, jízdenka. My jsme to na kolem 16. Ja, genau. Ganz genau. Ja, wenn die Devil gehört hat. Das ist das Hoffen. Tak doufám, že jedu. A můžete to stočit i až tam do machinery.